Zpětná vazba. Ozývá se všude. Dáváme ji, dostáváme ji, jsme jí posedlí. Je základem hodnocení výkonu, debriefingu projektu a neformálních rozhovorů. Všechny vás vítám. Tady Leon a tohle je Lídstvo. Podcast, který mění zažité vzorce, formuje lídry a inspiruje k akci. Žádné povrchní rady, ale skutečné praktické postřehy. Dnes se podíváme na téma, které je noční můrou mnoho z nás. Feedback. Zpětná vazba. Ozývá se všude. Dáváme ji, dostáváme ji, jsme jí posedlí. Je základem hodnocení výkonu, debriefingu projektu a neformálních rozhovorů. Ale opravdu nám slouží? Možná to znáte. Hodiny strávené na schůzkách, kde se snažíte svým lidem pomoct. Radíte jim, jak se zlepšit. Ale výsledky stále nepřicházejí. Opakujete se, cítíte frustraci a v hlavě vám běží otázka. Proč to nefunguje? Když už jsme tolikrát řešili zpětnou vazbu. Co kdybychom přesunuli svou pozornost ze zpětné vazby na podněty? Pojďme si nejdřív rozebrat, v čem je rozdíl. Slovo zpětná vazba se skládá ze slov zpětná, což znamená podívat se do minulosti, a vazba, což znamená spojení. Upřímně se zeptejme, jak můžeme postupovat vpřed, když se neustále napojujeme s minulostí? Zpětná vazba nás ze své podstaty vtahuje do minulosti a nutí nás rozebírat to, co bylo, místo aby nám pomáhala osvětlit to, co by mohlo být. Zamyslete se nad tradičním feedbackem. Je zaměřen na minulost, analyzuje minulé výkony a soustředí se na to, co se povedlo, nebo častěji na to, co se nepovedlo. Často vede ke kritice nebo k prchavé chvále. Může příjemce uvést do defenzívy a vyvolat pocit, že jsou spíše souzeni než podporováni. Zatímco někteří mohou jako alternativu navrhovat vazbu vpřed. Já věřím, že můžeme jít ještě hlouběji. Navrhuji, abychom se pevně zakotvili v úrodné půdě podnět. Podnět dle slovníku znamená nabádavý, iniciativní, povzbuzující a podněcující. Podnět je ze své podstaty zaměřený na budoucnost. Je o potenciálu, o růstu, o dalších krocích. Staví podnět do pozice mentora, průvodce, někoho, kdo investuje do budoucího úspěchu příjemce. Pojďme to otočit. Přestaňme se soustředit na hodnocení minulosti a začněme dávat podněty, které nemají nic společného se soudy, interpretacemi nebo radami typu mělo by se. Místo toho, abychom druhého soudili, pojďme se pobavit o tom, co je reálné a co se reálně stalo. Podnět je nehodnotící, nesoudící a neinterpretující. Je to o tom, abychom pozorovali, co se děje a předali to jako čisté pozorování, jako fakt. Místo toho, abychom mluvili o minulosti, trénujme a odkrývejme sílu kladení správných otázek, abychom porozuměli přítomnosti a budovali budoucnost. Pojďme zpochybnit status quo. Až příště někdo požádá o zpětnou vazbu, osvětlete mu cestu vpřed tím, že ho požádáte, aby se vás zeptal na podnět. Formulujte následně svůj podnět jako cestu k jeho budoucímu úspěchu, nikoli jako kritiku jeho minulosti. Zkusme to dnes. Vyberte si jednu osobu z vašeho týmu, se kterou se normálně bavíte o výkonu. Až přijde vhodná chvíle, nahraďte větu mám pro tebe zpětnou vazbu větou chtěl bych ti dát podnět pro tvůj budoucí růst. Sledujte, jak se změní dynamika vašeho rozhovoru. Místo, abyste analyzovali minulost, začněte se společně dívat do budoucnosti. To vám pomůže probudit v lidech jejich potenciál, protože se přestanete dívat do zpětného zrcátka a začnete se dívat dopředu. Společně. Dnes jsme se dotkli jen špičky ledovce. Pokud chcete skutečně měnit svůj přístup,
vést svůj tým efektivněji a dosahovat mimořádných výsledků, tak jste tu správně. Každý díl lídstva vám přinese nový pohled, praktický návod. Jestli chcete dosahovat výsledků, které jiní považují za nemožné, pak je tento podcast právě pro vás. Nechte se inspirovat a poslouchejte dál.